Krásný úterní večer vám přeje Kateřina. Vítám vás u pravidelného losování číselné loterie Euromiliony s dnešním datem 25. června 2013. Jen vás upozorním, že losovat budeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. A pokud máte s námi vsazeno, přeji vám hodně štěstí a držím vám palce. Z prvního osudí losujeme 7 čísel z 35. A prvním vylosovaným číslem je číslo 15, 16, 13, 33, 8, 22, 34. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z 5. A vylosovaným číslem je číslo 1. Nyní losujeme číslo nové doplňkové hry Eurošance. A je to číslo 667-42. Nyní se společně podíváme na tabulku předpokládaných výher. Všem šťastným výhercům gratulujeme. A pokud jste dnes nevyhráli, nezoufejte. Máme pro vás ještě druhou šanci. Vidíte-li na televizní obrazovce kód druhé šance z vaší potvrzenky, vyhráváte 20 000 korun za každý vsazený sloupec. Gratulujeme a v příští hře hrajeme o úžasný jackpot 121 milion korun. Já vám přeji krásný večer.